Nedělej za gorku a klikni dole pod videem na like, ať mám co počítat. Čahoj a čas dar u dalšího pokračování Farming Simulator 19. Když se tady podíváte, tak tohle je obyčejný traktor s obyčejnou vlečkou. No. A teďka se tady podíváme na to, co my jsme jako se rozhodli koupit. Jo. Ona ta vlečka, nebo ten vlek teda, je trošičku větší malinko. Jo. Já si tady stoupnu vedle toho, abyste viděli ten rozdíl. No, nemluvě o tom, kolik se tam toho vejde. A my máme jednoduchý úkol. Odvést to, co jsme tady sklidili, tamhle na ranč. Kdyby ten ranč byl jako dostupný tak nějak normálně, tak neřeknu ani slovo. Ale ten traktor vedle je středně velký a nejsem si úplně jistý, jestli to vůbec doveze. To znamená, že dnešní úkol zní jasně, odvést to, co jsme sklidili. Tak ve Pepis, jak si na tom, jak se na to cítíš? To dáme, ne? No, nejsem si tím úplně jistý. Vrcaj. Pojedeš první? Já pojedu za tebou? Tak je. Tak jeď. Jsi to nějak nechtělo ani rozjet. Jede, to bude v pohodě. A jo. Tak jo, a pojedeme spodem na ten ranč, jo? Spodem? No, tam vrchem, co si tam posledně zůstal vyset, tak tam tudy bych asi moc nejezdil. Hele, ještě no, takový detail máme vůbec vysypaný, ty kombajny všechny. No, to nevím. Vypadá to, že jo? Můžeme jít. Na čím přemýšlíš? Cestu pořádně nevidím. Proč si nezapneš větší mapu? Mám. A to vemu rovně, hotovo. Ne, kam jedeš? Couvni zpátky. Ježkovi oči. Tady nějaký vykládkový místo, všim si? To je na dobytek asi. Asi jo. A mě to nepřevrhni, prosím tě. No, děláš si prdel. Jeď. Jeď. Nepřevrátil s to málem vůbec. To bylo vypočítaný. Já ti dám vypočítaný, já to viděl. Šup, jeď. Jedu. Tak ale jeď. Tak jedu. 23, jeď. Jdeš 15, když tě tlačím, vypni ten tempomat. Nemám takhle. Tak ale jeď. Tak jedu. 19. 19, 20. 21, už se to rozjíždí. Hezky 27, 29, 30, 31, 32, 33. Máš strach? Bojíš se už? Chce nějaký nevrlej z toho? 42? Kam jedeš? Co, už to nejede? Nechce se tomu. Já ti pomůžu. Jedem. Ale myslíš, že bude ještě průčí kopec? Aha, aj. A jo, to půjde. No tak jeď. Jedu teď rovně, jo? No, nahoru, no. Ještě to jede. No, já koukám. A hrabe to, nebo co to dělá? Nejede to. Prostě to jenom nejede.
Hezky, dobře von. A to je největší vlek, co jde koupit, jo? No, je pak už tam máš návěsy. OK. Hezky, a za tohle 10, jo? Za ten trošek jsme dostali 10 a ty jsi za ten celý vlek dostal 17? No. Cože? Plus 12? Tady ještě za, a tady máš ještě za zakázku 12. To je docela ne. A že bys na mě počkal třeba? Ne. Já myslel, že už jedeš. Já jsem asi koukal, ne? Jako co máme dělat? Zakázku by to chtělo taky přijmout, že jo? No jo. Kolikátka to byla? 13. OK. Jsem tady. Já už to valím. Já to nebudu dělat jako vždycky, ale já začnu z kraje. Jo, myslíš tam ten zub, co se tam objevil? Jo, jo. Tak dneska bez zubu. Dobře. Tak je tam jeden zub, ale to nevadí. No je to fakt sklízí daleko rychlejc. A jde to úplně stejně jak tamto, a akorát, že to dneska rychlejší. No je no, kdyby se nebugovala ta 7-metrovka, tak bych vybral tu, ale ta se, ta buguje ten kombajn totálně. Já jsem do toho teďka jenom zajel a už mám 10%, že? Tak když nakonec, tak budeš mít nějaké 29 zhruba, až mám kolem 33%. Chci říkat, jestli to plní nějak divně rychle, už mám 17. Já mám 40. Já se tam nemůžu trefit. Já bych se počkal. Co je, dopředu jeď. To šel pozdě do traktora. No, tak teď počkáš ty. Prase jedno. Nepíkej. To by byla píchla guma. To by byla rozbitej traktor. Pojď, můžem. Nevědu. Proč ne? Že to šoupl. Vez do traktora a odpoj ho, abych mohl vjet. Dík. Thank you.
Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.